Teď už nám nezbývá doufat, že ten mikrofon funguje. Nahoře měli problém ho uspůsobit na moji enormně velkou hlavu. Já jsem sice jako dítě nebyl takové to encefalo dítě, jak se říká, ale asi ten přece jenom mi to tady pořád šponuje na pravém uchu a připadám si tak nějak divně. Tady někde ještě taková ta věc na to klikání, že jo, tadyhle. Já jsem si dovolil zneužít tady tuhle tu čepici. Trošku to v ní chrastí. Já vám ještě nebudu ukazovat, co tam je, protože to se ukáže za chviličku, co tam je. Ono je to tady vidět na straně, ale já to tak nenápadně schovávám. Já jsem přišel s něčím, co tak trošku navazuje na příjemné povídání dvou milých děvčat přede mnou, povídání o public relation, neboli ono se to moc nepřekládá, ale o vztazích s veřejností, ten český překlad je poměrně důležitý. Já jsem v řadu posledních let tak nějak semílán mezi těmi oběma stranami, protože na jedné straně jsem publicista, já tomu záměrně nechci říkat novinář, ale jsem publicista. Ve Wikipedii dokonce bylo jeden čas napsáno, že jsem známý český bulvární internetový publicista. Mně se tohle určení hrozně líbilo, pak jsem neprozřetelně někde u sebe na Twitteru napsal, že se mi to hrozně líbí, dal jsem si to do CVčka a pak to odtamtud někdo smazal. Asi někdo doufal, že mě tím urazí, což se nepovedlo, protože mě se to fakt líbilo, mám to do dneška různě v různých krátkých CVčkách. Ale tím, jak zároveň v řadu posledních let radím, co by konzultant mnoha různým klientům, jak komunikovat, jak dělat sociální sítě, tak se dostávám trošičku i směrem ne úplně na tu druhou stranu barikády, to znamená k těm PRistům, ale stýkám se s nimi, protože výsledky práce mých klientů často jsou poté používány PR agenturami. Já jsem si dovolil na začátek na ten úplně první slide použít fotomontáž nebo montáž starého známého symbolu. O public relations se říká, že ho buď milujete nebo nenávidíte. A já tady v té čepici jsem si řekl, že vám něco přinesu, když už mě tady odsunuli úplně na poslední přednášku dneška, což je obdivuhodné, kolik vás tady zůstalo. Musím vám za to všem poděkovat hned na začátku, ne, že teď se seberete a odejdete, ale zkuste vydržet do konce. A já jsem vymyslel to, že by bylo docela hezké mít takové krásné, sympatické placky. Kdo nevidíte na dálku, tam je I love PR. V neděli, protože já to tak dělám často, tak v neděli odpoledne k večeru jsem napsal na Facebook, jestli mý facebookoví přátelé, kterých je asi 1600 plus asi 1000 těch, co mě sledují, prostě strašný spousty podivných lidí, ještě divnějších než já, jestli teda nevědějí, jako jak si opatřit takovýhle placky, protože já jsem to nikdo nedělal a někdo mi tam doporučil mladý kluky z Badgees.cz, Badgees.cz, já jsem jim tehdy napsal mail, a asi za půl hodiny se mi ozval nějaký Janek od nich a ještě večer tyhle ty placky vyrobil a v úterý mi je přivez pošťák, který v úterý ráno celý vyděšený volal, že nemůže najít ten barák, že v té 39 je všechno zamčený a vypadá, že je vytlučená. To je takový to pražský specifikum, 39/51. On chudák šel do té 39. A já vám teď tady, prosím pěkně, je tam zhruba necelá stovka těch placiček. Já to tady takhle nechám kolovat. Kdo si myslíte, že milujete PR a jste ochotný si to připnout, tak si vemte schválně, kolik zbyde na ty v úplně poslední řadě. Podle toho usoudíme, jestli lidé milují nebo nenávidí PR. Teď přijde zajímavý, to nejošmatanější knoflík bude asi další slide. Co je to public relation? Já mám celodenní kurz takzvaného digitálního PR, kde se snažím klienty naučit, jak se vyznat ve světě PR a zvládnout to, a jak hlavně svět PR se změnil s příchodem internetu a sociálních sítí. Ale je velmi důležité pochopit, co toto PR je, protože paradoxem v době je, že většinou PR, a to by možná děvčata, co tu byly přede mnou, potvrdili, že velmi často dochází k tomu, že si to firmy pletou s marketingem. Oni nedokážou pochopit rozdíl mezi PR a marketingem a očekávají od PR věci, na které mají dávat marketing a mají na to mít třeba i mediální agenturu nebo někoho takového. Tohle shodou okolností je docela zajímavá definice z Wikipedie. My asi všichni víme, že je otázka, jestli brát Wikipedii vážně, obzvlášť po těch posledních aférách, co se tam za všechno platí a podobně, ale mně se ta definice velice líbí, protože ta definice říká, že to je praktika
zprávy, šíření informací mezi jednotlivcem a organizací a veřejností. To je skutečně to jádro public relation, prostě vy se staráte o to, že šíříte nějakým způsobem informace. Klienti v PR očekávají, že jim PR zajistí celostránkové články, které budou přesně psány na tu míru toho, jak oni to chtěli. To samozřejmě není pravda. A hrozně důležité je vědět, co PR má za cíl. Je to hlavně zásadně přesvědčení veřejnosti, investorů, partnerů, zaměstnanců, to je taky důležité, či dalších podílníků, k určitému úhlu pohledu o tom, jak ta firma je eventuálně třeba šéfovská vedoucí na trhu, jaké má produkty, či jaké má nějaké politická rozhodnutí nebo rozhodnutí. To je také strašně důležité, protože v PR si opět všichni představují, že vy jim budete prezentovat ty jejich produkty prostřednictvím novinářů, kteří o tom bezelstně a nejlépe zadarmo budou psát. Takovéhle věci se samozřejmě nedějí ani omylem a vede to pak samozřejmě ke zcela klasickým rozčarováním. No a protože jsme ve věku internetu a Google, tak já jsem si dovolil v průběhu toho povídání několikrát konzultovat Google a Google, našeptávač, který je velmi chytrý, protože využívá toho celosvětového lidského vědění, ten říká, že public relation je propaganda. Takže je tady někdo, kdo dělá PR? No, tak vidíte, styďte se, jste propagandisti, oškliví propagandisti. Ten první řádek mimochodem je komponent IMC, je taky docela zajímavá věc, protože to je takový pohled ze zahraničí, který se hodně teď razí, že PR je komponent integrované marketingové komunikace, to je ta zkratka IMC. Jestli mají pravdu nebo ne, neumím posoudit, ale může to pravdou být. No, ale abychom to trošičku upravili do českého poměru, tak v Česku funguje tohle jedno pravidlo. Když to vydá Četka, máme vyhráno. Co holky? Ano, je to zásadní pravidlo. Pokud se vám prostě podaří přesvědčit Četku, a holky asi potvrdějí, to je loterie, oni se občas nechají přesvědčit na něco zcela nesmyslného, a když jim občas dáváte něco zcela smysluplného a dobrého, tak to prostě neprojde. Ale jakmile to vydají, máte samozřejmě vyhráno. No, bodejť. Klienti tohleto zpravidla řeší tím, co já se jim snažím vymluvit, a bohužel i PR agentury tohle dělají běžně, že protkávají tiskové zprávy slovy, jako je nejlepší, unikátní, jedinečný, první na trhu, druhý na trhu, třetí na trhu, nemající konkurenci, bezkonkurenční, inovativní a tak dále. To jsou typicky slova, které žádný novinář nemůže v životě přijmout. No jo, já jsem ale v tom popisu k dnešnímu CopyCampu slíbil, že řeknu, jak se to změnilo. Ono se to celé změnilo asi takhle. Už jste se někdy podívali na ulici okolo sebe? Jak tam ty lidi pořád koukají do těch mobilů? Byli jste se někdy ráno podívat před základní školou? Já u poslední tři roky učím děti na základních školách bezpečný Facebook a bezpečný internet. Jezdím s tím po celé republice. Ty děcka jsou přirostlí k mobilu. Ráno nedělají nic jiného, než se neustále fotějí. Moje 17-letá dcera je přirostlá k mobilu. Chodí s ním všude. Nehne se bez něj. Když si jí vybije baterka, tak má absťák. Moje 6-letý dítě říká, mámo, kdy mi dáš ten mobil? A mu říkám, na co to chceš? Říká, abych si mohl hrát hry. Tam je to ještě bezpečný. Tímhletím působíte na takovouhle skupinu lidí, která kouká celý den do mobilů a nedělá nic jiného. Je PR podělaná realita? Nebo to může být nějaká jiná zkratka? Těžko říct. Co je charakteristikou PR? Že se stokrát opakovaná lež dokáže stát pravdou. Je to samozřejmě to nejhorší, co se může udělat. Tohle je takový jeden nevinný příklad, který přesně potvrzuje tohleto pravidlo. Prima vydala někdy v loňském roce zcela nesmyslnou tiskovou zprávu, že její weby porazili Novu i Českou televizi a že jsou jedničkou na trhu. Prostě si vybrali nějaký úplně záhadný čísla, který vůbec nedávali smysl. Použili čísla, které vůbec nikdo nepoužívá, a novináři za potůček ze zcela nepochopitelných důvodů jim na to zcela a úplně skočil. Zcela v rozporu s tím, že většina novinových tiskových zpráv v novinách končí tím, že nikoho nezajímají. Ta úspěšnost prostě toho, co se vypustí ven, na co se vydá, je zcela mizivá, samozřejmě uměrně tomu, kolik těch zpráv existuje.
televize Prima tehdy udělala úplně fantastickou věc, že vyplodila, že má 3 miliony unikátních uživatelů a započítala si do toho absolutní nesmysly úplně klasicky, stejně jako si iDnes do dneška započítává do návštěvnosti novin jízdní řády. No to je tady normální v Čechách, rozumíme, jo? Nejenom v Čechách, ono je to normální všude jinde. Prostě účel světí prostředky. Takže třeba u té Primy to vypadalo tak, že abyste mohli říct, že máte 259 milionů stránek, no tak si tam prostě započítejte takový divný věci, jako je iBoys.cz. Věřte mi, že to nemá s televizí vůbec nic společného. Oni to prostě jenom započítali, protože na to dokázali dát svoje logo. A novinář, který by měl prověřovat, co se mu dostalo do ruky, tento spokojeně tohle to pustil ven a vůbec, ale vůbec, vůbec mu to nevadilo. Další taková malá odbočka. Nedávno jsem řešil komunikaci u jednoho klienta, vypadalo docela dobře, PR agenturu by měli, došlo se k tomu, že protože to byly informační technologie, protože stejně jako děvčata říkali, že se vybírá jenom věci, které jim sedějí, tak já dělám konzultaci hlavně tam, kde je internet a informační technologie a zjistilo se, že by byla asi potřeba, aby tváří té firmy byl teda ředitel. Skončilo to u té věty, která je víceméně napsaná tamhle dole, náš ředitel je bohužel nepoužitelný ňouma. To je častý stav. Velmi častý. Pak se samozřejmě klienti, kteří se chtějí pustit do PR, strašně divějí, že to něco stojí. Jak tady zaznělo, velmi málo, kdy se to fíčko zvyšuje. No já bych to upřesnil, ono se v zásadě neustále snižuje. Je to neustálý nejméně 4x, 5x do roka boj, že přijde klient a řekne, mám nějak docházejí peníze, nešlo by to snížit? Nebo vy toho děláte nějak málo, vážně za tohle to chcete tolik peněz? Občas oprávněně, občas ne. Tak pak je na ně dobrý třeba vytáhnout takovouhle matici toho, co všecko se dá v oblasti PR dělat. Všimněte se, že tam někde uprostřed je utopený internet, takže já když teď budu zlej a překliknu to potom až za chvilku o kousek dál, tak se dozvíte, jak ten internet je velký. Ale tady je další takový malý poučení, jako na každém slajdu. Já se strašně často setkávám s tím, že místo tiskový zprávy přijde reklamní leták. On je dokonce udělaný jako ve obrázcích, rozsekaný na obrázky a jsou tam takový ty různý vykřiky, takový typický reklamní, takový ty, který píšou copywritery do reklamy, kde fungují samozřejmě skvěle, který si dáte třeba do televizního spotu. Ale v té tiskové zprávě pro Boha nemají co dělat. Tisková zpráva je přece o informacích, o tom, že musíte tohleto prodat tomu novináři, tak aby on to dokázal prodat dál těm svým čtenářům. A opět malá vsuvka z praxe. Tohle je jeden z nejfascinovanějších příkladů PR lží, který vydrželi roky. V roce 2007 se objevila slavnostně obrovská tisková zpráva s obrovským mediálním pokrytím, že Česká spořitelna již vybavila 80% svých bankomatů bezpečnostním zařízením proti kopírování. To je tamhle ta zelená hrůza. Někteří z vás ji možná znáte. Ne, to není ten alzák, který mu říkají zelený zm. Víte, co myslím? To je něco jiného. Ale je to úplně, vyjde to úplně na stejno. Trvalo pěkně, prosím, 6 let, než policie České republiky vydala taky tiskovou zprávu, pochopitelně, protože to se všechno šíří, že nejnovější modely skimovacích zařízení mají stejnou zelenavou barvu jako bezpečnostní nástavec, který je umístěn v bankomatu na vstupu pro kartu a mohou být na tento nástavec upevněny. Jestli jste to ještě nepochopili, tak od samého počátku ty, kteří vám kopírovali a kradli ty karty, si prostě ze stejného zelenkavého plastu vyrobili ten nástavec. Tenhle ten odervali a vrazili tam ten jejich. Ale těch 6 let vám Česká a ostatní tvrdili, že to je to, co vám zajistí bezpečnost vašich karet. A těch 6 let to novináři opakovali. To je neuvěřitelný úspěch PR týmu, zblbnout na 6 let celou republiku, včetně všech novin. Zatleskejme jim. No, ale pak teda je celkem jasný, že když se Google zeptáte, kdo jsou novináři, mám to překládat? Já radši nebudu, ale tak jo, tady lháři a idioti, ale to už říká náš pan prezident Zeman, že jo. Mimochodem, když se českého Google zeptáte na novináři jsou, tak tam dostanete tu citaci toho Zemana. Tak hluboce se do toho zakořenila, že je i v našeptávači.
No, další krásná věc, kterou nikdy v PR nedělejte, pošleme jim tiskovou zprávu v PDF-ku, aby ji nemohli kopírovat. Já myslím, že to je úplně krásný. Fakt je, že oni moc kopírovat nemůžou. Zrovna před asi 3 dny jsem dostal tiskovou zprávu v PDF-ku a když jsem se pokusil z ní něco vykopírovat, tak jsem zjistil, že to převedli na křivky. To vy asi většina z vás víte, o co jde, takže je vám asi jasný, jak hrůzná záležitost to je. A tady je ten zmíněný internet. Pokud někdo dělá PR v internetu, tak ho čeká tahle ta hrůzná spousta věcí. Blogy, sociální média, optimalizace pro vyhledávače, link building, monitorování, tiskové zprávy, veškerý internetový média, kterých jsou stovky oproti těm papírovým. Typický press listy na internetový média mají třeba 300 nebo 400 položek. Některý mají i 600, ale většinou 200 až 300 jich bývá už dávno neplatných, protože PR agentury je běžně neudržujou. E-maily samozřejmě, fotky, videa, průzkumy, soutěže, analytika, komentáře, vyvolávání engagementu, o tom tady byla dneska mnohokrát řeč, jak je to strašně důležitý u Facebooku, bez toho se prostě neobejdete. A do všeho toho pasuje jenom jedna jediná podstatná věc, že tisková zpráva je hromadný sdělení. Taky se setkávám běžně s takovým tím krásným názorem, pošlem tiskovou zprávu na celý presslist a ono to zafunguje. To je úplně krásný, to je úplně nádherný. Ono to prakticky nikdy nezafunguje, až v některých případech, některým se dostaneme. Nebo se pak dostaneme k tomu, že dodali jsme 141 výstupů a ono to má nulový efekt. No jasně, protože to prostě se pověsilo někde, kdo ví kde a tak dále. No ale když se říká hromadný sdělení, tak nejlepší na tiskových zprávách je, když se lžou revize ve Wordu. To se potom dozvíte, jak to vlastně bylo původně míněný. Protože většinou tam bývá napsané to původní znění, který potom postupně ten klient v několika nejméně 10 až 15 kolečkách tak dlouho zjemňoval, až se z toho stalo něco úplně jiného. Tohle se přednedávnem povedlo v roce 2012 Mastercardu. Tam byly ještě horší věci, tohle je takový celkem nevinný kousíček z toho. Bylo to docela legrační. Já obecně klientům doporučuju v tuhle chvíli začnou používat Google Docs, protože tam odtud nemůžou ty revize nikomu poslat, protože když to uložejí do Wordu potom, v kterém se to posílá, tak už to tam nikdy není. Částečně tohle to všechno je potom sveditelné i na to, že ale novináři jsou taky extrémně líní, protože to je taková ta zvláštní sorta lidí, která samozřejmě je líná, a taky na to, že klientům je úplně jedno, co se bude dít, protože jejich základní pravidlo je být vidět. Jenomže být vidět nepatří k public relation. Public relation je ovlivňování veřejného mínění. Jestli chcete být vidět, tak si zaplaťte reklamu. PPCčka, displejovou reklamu, bannery, udělejte nějaký kampaně, billboardy, televizi, cokoliv dalšího. To je to, co zajistí být vidět. No ale teda, když nechcete být vidět, tak je úplně ideální to poslat celý rozlámaný do JPEGu ty texty. Takhle taky chodí tiskový zprávy, prosím pěkně. Všechny ty písmenka hezky pracně rozlámaný do několika JPEGů a nikdo si nic nepřečte, když teď už nám to Google předělal. Celý tohle to samozřejmě naráží na klasiku záplavy tiskových zpráv. Já mám službu na ITC tiskový zprávy, feed.it.cz, za ty poslední 3, 4 nebo kolik let jsou jich tam tisíce. Za měsíc jich přijdou stovky, jenom v oboru informačních technologií. Představte si, co musí chodit do těch obyčejných novin, kvůli ty tiskový zprávy o tom pěstování těch kráv a ty zahrádkářské záležitosti a podobně. Nikdy nekončící. Celý tohleto změnil internet docela poměrně hodně, protože předtím, než se nám objevil, tak PR byla poměrně hodně jednosměrná komunikace. Těžila z toho, že počet hráčů na trhu je velmi omezený, protože počet televizí a novin vždycky byl poměrně nízký ve srovnání s internetem. Byla tam poměrně vysoká vstupní cena, protože PR služby v minulosti, pokud si je někdo platil, tak jsme se nebavili o tom, jaký má základní fíčko. Holky, jaký máte základní fíčko? Takový obyčejný u klienta. Nebudete říkat, já vám prozradím, že většina takovýchhle buď freelancerů nebo jako vy začíná na 15 tisících za měsíc. Nevím, jestli vy samozřejmě, ale je to takový poměrně normální a už tam se ty klienti cukají. Přitom dřív bývávalo běžný, že se platilo za PR 150 tisíc měsíčně. A ta doba je nenávratně pryč. Byla i omezená audience. Dneska internetem dokážete obsáhnout celou Českou republiku, 7 milionů lidí, eventuálně celý svět. Ty lidi byli zcela pasivní. Jediné, co mohli udělat, že vám napsali dopis. Pamatujete ještě, když nám chcete něco psát? 3 jedničky 50? Jak se jmenovala ta ženská? Indra Vostrá. Bylo přece skvělý.
Jindřišská 16. Já to mám tak zažitý z toho mládí. Tím tak každý ten den nebo týdnu to furt prostě v té televizi bylo. To bylo taky PR. A taky jste měli absolutní kontrolu nad tím, co sdělujete, a forma vládla nad obsahem. Dneska je to tak, že všecko je dvousměrná komunikace. Vy něco uděláte a oni vás totálně rozcupujou na Twitteru, na Facebooku, kdekoliv. Vždycky Češi hrozně rádi kritizujou. Hrozně rádi bonzujou, hrozně rádi do všeho kopají, odmítají chválit, dokonce to považují za nepatřičný. Hráčů na trhu je mraky, snížila se vstupní cena, audience je obrovská, celosvětová, zmizely hranice. Dřív prostě to byla jenom Česká republika, tehdy Československá republika samozřejmě, ale tohle to zmizelo. Nedokážete ovlivnit, co s tím ty lidi udělají. Víte moc dobře, že řada kampaní a tiskových věcí se změnila prostě v sarkastické věci a obrátila se proti těm, kteří to udělali. A stalo se i to, že obsah je důležitější než forma. To je taky jedna z mých velmi oblíbených citací klienta. To je jedno, že nemáte čísla, nějaký tam napište. Můžete řešit s klientem třeba obrat za loňský rok, on vám přijde s nějakým číslem, který vůbec neodpovídá tomu, co se v průběhu roku pouštělo, vy mu řeknete, to nemůžete, tak to bude vypadat prostě, že jste úplný blázni, a on řekne, tak tam napíšem trojnásobek a je to v pohodě. Jednou se na to přijde, ale proč ne? Pak taky pro ty, kdo to mají rádi SEO, tak zdůrazním, že PR není PageRank, když jsme u těch krásných zkratek, protože pro PageRank se používá úplně to samý, ale to je vsuvka poněkud bokem. Další krásný příklad z PR. Tisková zpráva, která má nadepsáno, většina veřejnosti, poslouchejte, souhlasí se zavedením státních maturit, a v té tiskové zprávě je napsáno, že veřejnost je rozdělena na dvě co do velikosti téměř identické názorově protichůdné skupiny. Tak jak? Většina? Kde je tam ta většina? No v PR samozřejmě. Když tohleto namítnete někomu, že to nemá pouštět ven, tak odpověď na to zní stejně, to nebude nikdo číst. To je taky taková typická výmluva. A když to náhodou jde o lži, no tak na to je přece tohle krásný. Nějak jim ty lži vysvětlete, od toho vás platíme. No, od čeho si pořizujete PR agenturu? Přece, aby ty vaše lži nějakým způsobem dávala někam prostě jinam. Co nejvíc teď funguje v PR? Storytelling, vyprávění příběhů. Většina PR agentur to nepochopila ani omylem. Těch klasických už vůbec. Ty menší, noví a třeba zrovna takový freelanceri a podobně, kteří se o něco snaží, tak samozřejmě na tohle to jdou. Proaktivní monitoring. Musíte hledat dopředu, co se děje. Zjišťovat, kde se něco děje. Zacházet s tím. Vizuální komunikace. Kolik tiskových zpráv dneska chodí s fotkama produktů. Komu dochází, že je tam musí připojit. Pořád stále nepatrný množství. Přizpůsobivost. Ne, nejlepší je mediální plán na 3 měsíce dopředu a toho se úzkostlivě držet. A že se mezi tím všechno změnilo a konkurence začala dělat něco jiného, za 3 měsíce si o tom promluvíme, protože bude další čtvrtletí. A pravda. Pravda je problém, samozřejmě. Pravdu nikdo nebude držet pravdu. A pak jsou tam takové ty krásné věci, jako zvoní telefon a volají vám. Dobrý den, dostali jste naši tiskovou zprávu? Posílali jsme ji včera. A jim většinou říkám, dostal a byla vohovně. No, popravdě řečeno, 9 z 10 tiskových zpráv takových je, ne, já to teď trošku přeháním, ale tohle se samozřejmě nedělá, nemůžete volat novinářům, jestli dostali vaši tiskovou zprávu, skončíte na blacklistu. Ještě hezčí je, dobrý den, chtěla jsem se zeptat, jestli přijdete na naši tiskovou konferenci. To je úplně typická ukázka toho, že tam nemají nikoho, kdo by tam přišel. Novinář tohle to zná. No a pak samozřejmě panuje to, že je to jedno, to, co píšeme, je banální a hloupý, novináři to chtějí. A novináři zase říkají, že musí uveřejňovat bulvární věci, protože prostě bulvární věci ty lidi chtějí. Tohle je mimochodem jedna z největších PR afér roku, který právě uplynul. Justina Sacco napsala na svůj Twitter, mířím do Afriky a doufám, že nedostanu AIDS, haha, jenom vtip, jsem bílá. Pak vzniknuly takovýhle tweety, jako ona letěla do Afriky, to už bylo několik hodin, Justina přistála, zapla si telefon, telefon jí doslova vybuch, Justina říká, aha, no tak aspoň, že nemám AIDS. Protože ona potom sedla do toho letadla, když přistála v té Africe, tak celý svět bouřil, všichni její klienti hledali a chtěli ji okamžitě vyhodit, protože všechny média oni napsali, že prostě je to totální hnusná bič a veškerý další přívlastky, který si k tomu mohli vymyslet. To je jen tak jako pro zajímavost. Tak co ještě může být PR?
price realized, uvědomění si ceny, nebo pseudonáhodné, ano, to celá odpovídá. PR je často pseudonáhodné, taky to může být pregnancy rate. Blahopřeji všem nastávajícím maminkám, ale PR tuhle zkratku má taky. A nebo to taky může být ještě Pakistan Railways. To taky docela odpovídá. Víte, jak tam jezdí na těch vlacích? Takový ty ověšený vlaky plný lidí, to taky docela odpovídá tomu PR, že? K PR neoddělitelně patří samozřejmě nějaký ten newspeak. Za poslední rok vzniklo, já nevím, prostě takových, já bych to tak odhadoval, aspoň 30 sociálních sítí. Každý v Česku spouštěl sociální síť, všechno byla sociální síť. Vždycky v tom jakoby existují nějaký buzzwords, které jsou prostě hromadně používané, protože tam dochází k tomu, že málo kdy ty tiskové zprávy píše nějaký slušný copywriter. Pak se tam dočtete, vše bude přizpůsobeno lidem na míru od výsledku vyhledávání na internetu až po židli, na které právě sedí. Vysvětlete mi, co to má společného s internetovou službou. Jak to dokáže přizpůsobit tu židli, na který teď právě sedíte. Mě to vždycky hrozně baví tohleto, protože problém je, že tohleto nemůžete nikdy v životě jako novinář ani použít, ani otisknout. Prostě nemáte z čeho brát. A jediný, co je krásný na tomhletom, je ten konec. Chudák Petr Ocásek označený za seriového podnikatele. Víte, co mi to asociuje, že jo? Tak to je, ta český novináři jsou, tak já nevím, jestli ten americký nebyl lepší nebo horší. Pitomci hnůj a fekálie a samozřejmě je v tom zamontovaný Zeman, protože ten v tom našeptávači nezamontovaný nebyt nemůže. Je to těžký. Zveřejňujete informace o obratu a oni jsou schopní tam za ten předchozí rok napsat úplně jiný číslo, než který před tím rokem zveřejňovali. To je tak běžný prostě, vy jako novinář, když pravováváte tyhle věci, tak musíte si dohledávat ty věci zpátky, protože oni jsou samozřejmě úplně tumpachoví a tohle to dělají pořád. Co je klíčový v novém moderním PR? Pořád osobní komunikace a vztahy. Prostě PRista, který sedí na zadku a jenom posílá maily a zvedá telefony, nebo novinář, který sedí na zadku a dělá to též, nebudou nikdy fungovat. V PR a obecně v marketingu ve všem exkluzivita, unikátnost, výjimečnost, najít to, čím se ten produkt, služba nebo ta firma odlišuje od někoho jiného. Nemůžou přece být všichni stejní. A jestli jsou všichni stejní, tak nemá smysl, aby existovali. Čísla, grafy, vývoje, to miluje Četka mimochodem. Kdykoliv pošlete do nějakou věc do Četky a jsou tam čísla, tak vám garantuju, že přijde zpátky zpráva, prosím další čísla, je jich málo. To zeptáte, proč, minule to stačilo. Řekne, teď mi to editor neveme. Mají to těžký, ty četkaři. Být první, což se hrozně těžko dokazuje, a samozřejmě budování značky, jména a pověsti, ne v tom významu, jak říkali holky, ale ve významu toho klienta samozřejmě. On potřebuje budovat značku, jméno a pověst. V případě firmy je k nezaplacení tvář vystupující za firmu, produkt, službu, protože dokážete postavit člověka, který může tweetovat nebo může dělat cokoliv jiného, nebo může být vidět v televizi, jak pobíhá v oblečení v červených šatičkách letušky, v červených dámských botech a strašně se tomu tlemí. Viděli jste to? Víte, jak se jmenuje ten pán, co má tu leteckou společnost? Já si teď za boha nespomenu na to jeho jméno klasicky, protože já na jména jsem tu. No, přesně, Richard Branson. To je ďábel, co se týče PR a osobního zviditelnění a udělá každou ptákovinu, která dokáže posunout někam dál. A paradoxní je, že dělá věci, kdyby člověk řekl, že to přece musí ohrozit jeho pověst. A ono ne. Neohrožuje. Interní PR, firmy zapomínají na působení uvnitř firmy, a samozřejmě sociální PR, protože v sociálním PR se tohleto všechno strašně moc změnilo. Víte, co miluju? Klienta, který najednou zjistí, že konkurence něco vydala, tak rychle pustí něco ven. Honem rychle, to napište, musíme to mít venku. To je v PR klasický, jako novinář to vždycky uvidíte. Vyjde tisková zpráva a za 10 minut, hodinu, 5, den vyjde tisková zpráva konkurence, která na to reaguje. Já osobně si myslím, že to je úplně zbytečný, protože ten novinář to nepotřebuje k ničemu a akorát ho to nudí, ale ty firmy to pořád dělají a baví je to, no tak proč nakonec ne? Ve finále stejně nakonec v novinách narazíte na to, že pro český internetový uživatele všechno na světě je PR článek.
Je jedno, jestli něco kritizujete nebo jestli něco chválíte. Všecko na světě je PR článek a oni to poznají zcela bezpečně. Zejména pokud se jim to nelíbí, samozřejmě, tak je to PR článek. Pardon, ten PR článek samozřejmě ten autor dostal zaplacený. To je taky samozřejmý, že jo? Vždycky. Vždycky novináři jsou podplacený. Takže je pak vlastně otázka, jestli vůbec má něco smysl psát, anebo jestli je lepší si nechat samozřejmě podplácet. Protože všimněte si, že napíšete třeba tohle taky krásný, prostě napíšete na lupu článek o tom, že Facebook jsou šmejdi a oni pod tím celý den budou řešit takovýhle věci, kolik za to ten autor, tedy já v tomto případě, dostal od Zuckerberga zaplaceno. Já bych to bral být placený Facebookem. To by musel být krásný. To je taky možná zaměstnavatel snů, nebo taky možná v mém případě ne. Já jsem mimochodem na té volné noze, o který tady byla řeč 8 let a střídavě to nenávidím a střídavě to miluju. Tohle je nádherná věc na českém prostředí. Na tiskovou konferenci vám přijde zejména a pouze holubí letka. Víte, co je holubí letka? Víte, že oni furt žijou? Jsou nesmrtelní, přesně. A jakmile prostě dáte avízo na tiskovou konferenci do Četky, tak je tam všechny budete mít. A oni jsou agresivní, nenažraní a pracují pro titul kůň a pes. To je poslední takhle, se hlásil jeden. Jinak samozřejmě v PR potkáte to, že spousta firem umí jenom monolog, používá falešné účty, útočí, diskredituje, lžou, mlžej, vymýšlej si, podváděj, narážej samozřejmě na hyperaktivní zaměstnance, pak na šéfy firem, který si nevidějí do úst. Vlastně jednoho takového velkého šéfa máme na Hradě, ten si taky nevidí do úst, že jo? To je taky zcela typický špatný PR České republiky. A pak jedno z hrozných, opravdu hrozných věcí je PR agentura, která neumí říct ne. PR agentura, pokud si pořídíte, prosím pěkně, jak tady sedíte někdo, kdykoliv do firmy PR agenturu a ona vám na všechno bude kejvat, tak je to sice běžný stav, ale je to zcela špatně. Protože vy si ji pořizujete proto, aby vám říkala ne. Jak to máte dělat? To si ji nepořizujte, si to dělejte sami. Si dejte do Outlooku ten press list a posílejte si to, to vyjde na stejno. No a pak samozřejmě taky krásná věc, kupte si inzerci, dáme vám prostor. To funguje v médiích docela dobře. Dáme vám krásný prostor na neoznačené PR články, co bychom se namáhali. Tohle je taky věc, kterou jsem se nedávno setkal. Říkal mi člověk jedný poměrně velký firmě, která má 10milionový měsíční obraty. Na PR stačí moje sekretářka. Jo, sekretářka dokázala ve Wordu napsat tiskovou zprávu a poslat ji na press list, ale v tom Wordu neuměla ani udělat odkazy aktivní. To už bylo mimo ní. A pak je taky úplně krásný, nechceme být na Facebooku, lidi by se tam na něco mohli ptát. Tím se taky setkávám hrozně často, je to hrozně výborný pravidlo. Tohle bylo hezký minulý rok, stal se z toho takový mém průmyslový standard, když se objevila kopie v podobě bleskovy a pikantu, tak se z toho zrodil průmyslový standard. A toho je krok lžím, no všimněte si, lži v médiích, lži, v které věříme, lži v životopise a lži v přímém přenosu. Ten našeptávač je bezvadná věc. Člověk hned pochopí, jak to na tom světě chodí. Pokud si někdo v PR myslí, že novinář ho nějakým způsobem potřebuje, tak já ho musím vyvést z velkého omylu. Novinář PRisty a PR agentury nepotřebuje vůbec k ničemu. V podstatě je to obtěžující hmyz, aspoň v tom pojetí, který existuje v té drtivé většině případů, protože oni mu nepřinášejí žádné hodnoty. Oni předpokládají, že prostě on bude něco dělat jenom pro jejich klienta za nic. Takhle to nefunguje. Jsou ty dobrý PR agentury, které samozřejmě ty hodnoty přinášejí a pak tam ale vznikají vztahy, tak jak bylo naznačeno na začátku. Dobrý PRista má s tím novinářem vztahy a funguje s ním. No a pak je tam taková ta krásná věc, náš pan ředitel nechce být vidět. Pokud možno ani slyšet, pokud možno ani být citován v novinách. Tohle je tak profláknutý PRový obrázek, to je hrozný, že jo? No, tak jo, chci vás, abyste dělali to PR správně. To chtějí všichni, pak počas se to stejně skončí tím, že to nefunguje. Pak to dopadá tak, že do tiskové zprávy cpou věci z Word Artu ve Wordu. To je taky krásný, že jo? To je ta sekretářka toho pana ředitele, ne v tomto konkrétním případě, prostě tam musí být nějaká lidová tvořivost. A pak dojde k tomu, že Hewlett Packard, takhle velká společnost, vyplodí tiskovou zprávu, která se jmenuje Laserjet se vám vyplatí,
Jo, sledujte. A v ní je na začátku napsáno pěstování rostlin v květináčích a přítomnost květin na pracovišti přispívá k produktivitě malých a středních podniků více než poloha kanceláře v blízkosti prodeje nebo restaurací, tvrdí studie provedená v rámci regionu EMA. A to je pořád ještě jedna věta. A vidíte tam někde ten laser jet? Ve výsledku to znamená, že čím víc tímhletím způsobem ty PR agentury plýtvají časem novinářů, tam tím víc ty novináři je samozřejmě začnou ignorovat, protože co jiného by s tím samozřejmě dělali. Že jo? A tohle je jedno z nejlepších PR loňského roku. To je PR Ivety Bartošové, nebo spíš předloňskýho. Mám to číst? Já se bojím vždycky, protože ono je to strašně sprostý. Mám to číst? Jo? To je poezie, rozumíte? Jen hovada zde dokážou odsuzovat a ti, co odsuzují, dokázali v životě hovno. Tady pódium, tak to zrovna sedí. Jděte do hajzlu mrtky zasraný, zde není pro vás místo. A pokud jste tak silní, pak se mi přijďte postavit. Narovnám vám ksichty. Ale tací hrdinové nejste, co? Umíte machrovat a urážet jen tady, jinak jste sračky. Pokud by došlo na tvrdý, teď si všimněte, zalezli by jste, samozřejmě, do díry. Josef Richtář. Takhle se dělá to PR. Pak jim tu stránku smazali. Všimněte si, že ke slovu tisková lidi nejčastěji hledají tisková zpráva, vzor tiskový zprávy, chápete to? Tiskovou hlavu, to bude asi do tiskárny, a tiskovou konferenci. Dokážete si představit, že někdo hledá vzor tiskový zprávy? Já ne. A tohle je taky dobrý. Parlamentní listy mi to otisknou a to se počítá. Kdybyste nevěděli, tak fakt Parlamentní listy otisknou každou tiskovou zprávu. Zadarmo. Co může být všechno PR? Tak ty tmavý PR je plné klaunů, jsem se někde dočet. PR je propaganda, to už jsme si říkali, PR je podfuk, PR je těžké. Dost firem tvrdí, že PR je zbytečné, s tím se dá setkat hrozně snadno, protože nechápou, k čemu je. PR je oprus, PR je manipulace, PR je na nic, PR je snůžka lží, PR je zlo, PR je vyhazování peněz a taky samozřejmě, jak se to říká o SEO a o všem, taky PR je mrtvé. SEO je mrtvé, PR je mrtvé. Internet je mrtvej, Facebook je mrtvej, všichni jsme mrtví, všichni umřeme. To mi připomíná ty holky na tom Twitteru, co jim je těch 16, 15, co jsou tak strašně emo. Ty to začnete sledovat, hned budete mít jiný pocit, jak svět vypadá. Na druhou stranu PR je virální, PR je vyprávění příběhů. To je hrozně důležitá věc. Je nikdy nekončící. Nemůžete s PR přestat. Je pravdomluvný, no někdy, je umění naslouchat. Je klíčová část marketingu, možná, je sociální, dneska ano. Je osobní, může být. Je to dialog, je pozitivní. Je to mýtus. Ano, tady dvě děvčata dělají v mýtech. Já taky občas. Transparentní, žurnalistika, strategický, zásadní, magie, ano, to se mi líbí. Ve výsledku to potom vede k tomu, že přijde klient k PR agentuře a řekne, hele Franto, my málo prodáváme, postarejte se o to. Žádný obchodní oddělení, zapomeňte na to. Zrušte všechny obchodníky, PR-isti vám to prodají. Tak, abychom si to zopakovali. Dneska já tomu říkám, že existuje digitální PR a digitální marketing. Internet se nám změnil v podstatě na to, že je sociální. Dneska internet bez té sociální vrstvy sdílení a komentování a všech těch různých přátel a sociálních kruhů a podobných věcí vůbec nedává smysl. Prostě nefunguje to. Jestliže Facebook má 1,2 miliardy lidí, na světě jsou 2,4 miliardy lidí na internetu, tak to znamená, že jen ten odpuštěně blbej Facebook má polovinu lidí na této planetě. A to tam prosím nejsou Číňani, těch je 800 milionů. Marketing se tímhletím stal samozřejmě internetově a digitálním a sociálním a stejně to dopadlo s tím PR-kem, který je taky digitální, protože dneska už dávno se tiskový zprávy neodesílají faxama nebo v podobě papíru. Veřejnost, která teda v tom ten public, s kterou budujete ty vztahy, což jsou ty relation, je proti vám a já říkám zcela záměrně, oni v tuhle chvíli vládnou superschopnostmi.
Oni pomocí sociálních sítí dokážou věci, které prostě vy nedokážete. Jich je tolik a vy jste jenom jedny. A je to věc, která je absolutně šílená. A zásadní problém, který tam vzniká, je, že firmy ani jednotlivci, na to teda ty agentury, které se o ně starají, tak oni mají velký potíže se tomu přizpůsobit. Já nevím proč. Je to proto, že jim šéfují lidi, kteří jsou v mém věku, kteří jsou zoufale asociální ve významu toho internetového. Já jsem asociální, já jsem extrémní introvert, takže po mně nemůžete chtít socializaci, ale o tý to není samozřejmě. Je to o tom pochopit, jakým způsobem to funguje. Já nechci být na internetu, co kdyby tam o mně mluvili. Já nechci být vidět. No to prostě dneska nejde. Bez pardonu. Ale, co je taky docela důležitý, a to je ta poslední věta, která pořád platí. Svět nám ještě stále zůstal z druhé poloviny nedigitální. Tady v Čechách máme na Facebooku v podstatě polovinu populace. Pořád každý druhý člověk na žádném Facebooku nebo na žádné sociální síti není. No, a pak na to je odpověď, my žádný digitální PR dělat nebudeme, my to děláme klasickým způsobem. Tak, kde nám skončily placky? Kde skončila čepice? A je prázdná. To je krásný. Tak to znamená, že tady hrozná spousta lidí miluje PR. To mě těší. Já vám jenom prozradím, že ty placky můžou BGSZ a protože mi udělali radost, tak to tady zdůrazním. Je to mimochodem příklad toho nového digitálního PR, protože jim to rychlé poskytnutí placek přineslo mnoho zmínek na sociálních sítích u člověka, který tam má nějaký úplně nesmyslný tisíce sledující, ale ty lidi ho prostě sledujou, takže to je to nový digitální PR, který tam teda bohužel je. Kdybyste cokoliv chtěli, tak samozřejmě tady na mě existuje nějaký kontakt, protože se blíží víkend, tak jsem se rozhodl, že to skončím hlavně tím, že vám popřeju hezký víkend, abyste mohli přemýšlet o PR. A to je za mě pro dnešek všechno, byť tam teda ještě jeden, myslím si, animovaný slide, který ukazuje tu spoustu těch průpovídek takhle hezky za mnou. Chce se někdo na něco zeptat? Já proti tomu světlu nic moc nevidím, ale jestli nezvedáte ruce, tak se styďte. Jo. Novináři musíte nabízet obsah takový, aby on ho byl schopen posunout dál na svoje čtenáře. Nemůžete mu zpravidla nabídnout celý článek, tomu neprojde. Ale musíte mu napsat ten článek tak, aby to je mi totiž úskalý. Vy musíte napsat tiskovou zprávu tak, aby zaujala novináře a zároveň on mohl ty informace, nějakou část z nich, vlastně dá se říct, copy-pastovat dál do nějakého dalšího produktu. Pokud tomu novináři dodáte kompletní článek, tak tam vzniká další problém. To můžete dodat kompletní článek jenom jednomu z nich. Nemůžete ho poslat plošně, protože by to znamenalo, že všichni vydají úplně ten samý článek a skončí to fiaskem. To, že by tiskový zprávy měl dělat copywriter, to naráží na to, že většina tiskových zpráv je psaná lidmi, kteří nemají ani ponětí o češtině na to, že o copywritingu. Je to jiný copywriter, není to ten, který vám bude dělat texty pro web, protože tohle je copywriter, který má psát dlouhý odstavce, článkový copywriter, ten, který můžou používat SEAři nebo někdo takovejhle prostě pro psaní dobrých článků. Protože to, co tomu novináři posíláte, je samozřejmě dobrý článek, především. On z něj eventuálně udělá jiný. Asi tak? Někdo další? Nikdo další? Tak já vám děkuji v tom případě.